Já jsem měla možnost se s celou řadou vlasové kosmetiky Tomase Arsova poznat. Ta kosmetika opravdu je úžasná. Motivem této kampaně je ukázat, že Tomas Arso nejsou pouze profesionální kadeřnické služby, ale že se zaměřujeme i na vývoj profesionální vlasové kosmetiky. A nejen to, teď jsme vlastně na trh uvedli i parfémy. Ta vůně, která mě vlastně okamžitě oslovila, mi byla sympatická. Já nemám ráda takový ty těžký kořeněný. Když někam přijdu, tak si prostě tu vůni nějakým způsobem zakotvím do své mysli. Helenu jsem si vybral pro její profesionalitu a těžko bychom hledali v České republice hvězdu na takové úrovni, jako je Helena. A vybral jsem si ji pro její ženskost, symbol mládí a Helena má obrovský sex appeal.